Tak to připravilo? To je hit. Šílenej. Slyšíš mě takhle? Takhle jo, ale ty... Ale už to vstupovat. Ještě mi přidat. Až projede. Starý kosti. Horko. Hele, ono z toho ventilátoru ale něco lítá. Jo. Mě to chladilo na hubu. No, vědom. No, teď to bylo horší. Nepřijde mi vůbec. Nepřijde. Určitě jo. Ale. Já jsem se tam ztratila někde úplně, to máme nějak blbě napsaný, tady nějak hodině. Chyby tam byly. Ale ve štěrku pěkný. Jo, pěkný. Ty bláho. Ale pěkný. Jo. Tak je mu ve svítí jedno světlo. A nikdo mu za to nenadává. A to slyším ve videu furt. Jo. Těžu, jo. Ten hrašek brzdí, ale. Jsme z vršku. Ale opravdu žádný lidi tam, jestli jeden člověk. Děkuju. Paráda. Oni už jedou za náma. Tak to nejde fakt moc. Tak to jsme se moc nezdrželi. To je dobrý. To bylo rychlostečko. Teď se mi to zdálo, viď, takový... To byla rychlost. Myslíš, že by se mohli mít ještě lepší čas než ten druhý? Já nevím, mě to přišlo, že jsme letěli teda. Hlavně tu šotolinu si vzal tečku rychlejš, protože jsme si tam to... No, protože tam se blblo, no. Teď to bylo takový na jistotu.
Jo, já myslím, že fakt dobrý. Ty vypadáš. Čemu patrně? Tady jsi letos bazénu. Počkej, si to sem dáš, ty, jak budeš vypadat. Ende, nemám slov.